Zdravíčko dámy a pánové a vítejte u dalšího videjka. Dneska jsem si připravil videjko hlavně pro začátečníky. Takže jak vlastně začít s DC komiksy? No na začátek bychom si měli představit, co u nás vše vycházelo a vychází. New 52. New 52 jsou komiksy, které se odehrávají po Flashpointu, což je restart, co DC udělalo v roce 2011, díky kterému všechny série začaly vycházet od prvního čísla. New 52 komiksy poznáme takhle. A u nás vyšly kousky jako Batman od Scotta Snydera, Batman Detective Comics, Batman Temný rytíř, Liga spravedlnosti, Sebevražedný oddíl, Supermani, Wonder Woman a Harley Quinn. Velký problém avšak nastává u toho, že plno těchto sérií u nás nevyšlo kompletních. Mezi ty nejúspěšnější patří Batman od Scotta Snydera, který měl velký boom nejen u nás, ale i ve světě. DCKK, a.k.a. DC Comicsový komplet, je sborník výběru toho nejlepšího z DCčka. Pro s uvozovkami, komplet má velký problém s tím, že z 90% to jsou čistě komiksy s Batmanem, Supermanem a Wonder Woman. Není to jako Marvel, UKK nebo NHM, kde byly představeny i méně známější postavy či týmy. Ale určitě bych ho nezavrhoval, vyšlo v něm spoustu dobrých a zajímavých příběhů jako Batman Ticho, Dlouhý Halloween, Nepřátelé státu, Smrt v rodině, Supermanova smrt, Bažináč, Flashpoint a spoustu dalších. Znovu zrození hrdinu DC, anglicky DC Rebirth. Znovu zrození je takový polorestart DCčka. Ukončil kontinuitu New 52 a začaly vycházet nové komiksy od prvního čísla. Jelikož se nejedná o úplný restart, tak se sem tam odkazuje na věci, co se staly, ale ne v nějak velké míře. Znovu zrození začalo vycházet v roce 2016 a u nás v roce 2018 pod krví a BB Artem. Celkově se o tom mluví jako ideální start pro nováčky, ale to si povíme v druhé části videa. Vertigo. Založeno roku 1993, když od počátku sloužilo k vydávání komiksů s obsahem pro dospělé jako nahota, užívání navíkových látek, vulgarismy a násilí. Mezi nejznámější díla, které vyšla u nás, patří Sandman, Hellblazer, Lucifer, 100 nábojů, Kazatel a mnoho dalších. Vertigo skončilo svoji funkci v roce 2020 a většina jejich komiksů přišla k DC Black Label. DC Legenda o Batmanovi. Nejčerstvější věc z tohoto seznamu. Legenda o Batmanovi funguje jako DC KK či KVS, a to tak, že komiksy vycházejí co dva týdny, jsou v pevné vazbě a všechny se budou točit kolem příběhu s Batmanem. U nás to vydává D'Agostini a předpokládaný rozsah je 80 knížek. Zatím je známo jen 5 titulů, a to Batman rok 01 a 2, Zrozen k zabíjení, Tváře smrti a pátá knížka má být Sový tribunál. Takže, jak tedy začít číst DC, když jste úplný nováček? Začal bych DCKK. DCKK, i když ve valné většině to je Batman, Superman a Wonder Woman, tak je to ta nejlepší možnost, jak se seznámit s DCčkem. Protože komplet je dělaný tak, aby ho mohl číst i někdo, kdo DC nemá načtený. Kromě těch třech, tam jsou i komiksy s Green Lanternem, Green Arrowem a například i Bažináč. Všech 100 knížek, co u nás vyšly, si můžete projet na Wikipedii, odkaz v popisku. Pokud by vás DCKKčko už nějak nebralo, nebo jste chtěli jít dále, tak pak následuje New 52. Předtím, než se ponoříte do New 52 komiksu, byste měli vědět dvě věci. Za prvé, na New 52 potřebujete mít přečtený Flashpoint, který vyšel jako 82. knížka DCKK. A druhá věc, New 52 má u nás jeden velký problém. A to je ten, že se moc neprodávala. A jiná kompletní věc, co u nás vyšla, je Batman od Scotta Snydera. Takže co dělat, když je New 52 u nás nekompletní? Nejlépe to nezavrhnout, protože Batman od Snydera je prostě povinnost. Má to úžasný příběh a všechno kolem. A ty věci, co vyšly dále, záleží na vás. Koupit si to můžete, ale bohužel to nevyjde nikdy u nás kompletní. No a po New 52 následuje Znovuzrození a to je ideál. I když to vypadá, že se u nás blíží ke konci a dovydávají se pouze a jen komiksy, co už jedou, tak to určitě stojí za to. Takže ve zkratce nakonec, ideální start. DCKK, pak můžete zkusit New 52 a po New 52 Znovuzrození. Tak jo, já doufám, že vám tohle video líbilo. Určitě napište do komentářů, jak se vám video líbilo. Budu moc rád za každý komentář a nezapomeňte na like, odběr, všechno. A u dalšího videa se mějte. Tak zatím čus.